Doom je hra na PlayStation, kterou jsem měl i na reálném PlayStationu. Tak jsem zvědavý, jak se mi to bude po čase hrát. Na tom PlayStationu je trošku problém s tím, s těma Doomovkama obecně, že se to hraje na ovladači a ty se nehrajou moc dobře. Tak uvidím. Jinak je to hra na přání tady od Majka, který si ji objednal. A já si myslím, že ta konverze na ten PlayStation je prakticky nezměněná, takže asi nějaký novinky se tam neobjevějí oproti PC verzi. Což se nedá říct třeba o verzi pro Nintendo 64, myslím. Myslím, že proto. No, tam je ta hra trošku jiná. No, pěkný oheň. Tyhle efekty ohnivý jsem měl vždycky rád. Intro tady asi nebude, nějaký filmeček nebo tak něco. Já ani nevím, jestli jsem někdy toho Duma dohrál. Snad možná, že nevím. Teda toho posledního nepřítele si pamatuju, ale že bych se tam dostal a zabíjel ho, to nevím. Nic to nedělá, tak já to zkusím odmáčknout. A zase máme nějaký divný rozlišení. Takhle ta hra vypadat nebude, natažená, doufám. Tady, co tady máme? Options si dám. Co? Počkat. Dělá něco zvuk. Tohle nic nedělá. No, třeba to tady nic nedělá. Ale na PCčku to dělalo zvuky, když jsem takhle přepínal. Čeká, si to zkusím dát ještě nahlas. Jo, něco to dělá, on je to jenom hrozně potichu. Tak je to v pořádku, takže konfigurace, koukneme na to. Útok na trůhelník, jo. Tako střílení na trůhelníku. Použití kulečko. Jo, tohle jsou úkroky, jestli zapnu úkroky. Aha, takže... A proč bych to dělal přes kříže, když... Tohle je běhání asi, když to můžu dělat L1, R1. Úkroky, to je strašně důležitý. Jakmile to nějaká důmovka nemá, tak se to nedá hrát, protože musím jenom otáčet se na místě a chodit. Když můžu takhle do strany. To je potom k něčemu. A přepínání zbraní. No tak já to takhle zkusím, i když to střílení na trojúhelníku mi přijde divný teda. A jak já se dostanu zpátky? Ne, já to nechci. Nechci zpátky. Já se nedostanu zpátky. Selectem. Já jdu radši pryč odsaď. Tak. Single player. To jde i pro dva. Cože? To je rozdělená obrazovka? Si teda nepamatuju. Ultimate Doom. Doom 2. A hele, to bude nějaký vylepšený Doom. Divný. Dobře, obtížnost. No jo, vlastně tohle menu je jiný, že jo, než na PC, tam je to jinak. Tak ten mě tady zase zabije všechno. Jsem lama. Počkat. Jedna, dva, tři, čtyři. Čtyři v obtížnosti. No dobře, já si dám o tu jednu lehčí, no. Ne úplná lama, ale trošku lama. No a jdu na to. Hlavně, co to udělá s tím rozlišením. Doufám, že se natáhne, nebo to tady budu muset zase editovat. Ono se to nenatáhlo, tak já si to pauznu a musím natáhnout obraz ručně. Jen to zase tady musím někde vypínat tu šílenost. Transformace, edit. A tady musím místo no bounce dát strečnutí. Bude asi ono. A teď to musím natáhnout. Jo. Takový tlustý černý pruhy po stranách to má. Že to snad ani nenaladím. Ještě dolů. No, to by mohlo být. Jo. Tak, takže můžu se do toho pustit konečně. No, docela plynulý. A úkroky, nejdůležitější věc, paráda. Opravdu trojúhelníkem se střílí. A čtverečkem budu běhat. Tady nikdo není, že bych si to dal nějak moc jednoduchý.
Nejtěžší otázka, jestli mi z toho nebude špatně, protože já, když jsem poprvé viděl Duma na PC, tak za prvý jsem byl ohromený tím, jaká je to geniální grafika. Naprosto krásná a plynulá. Bych řekl, že přece jenom to úplně tak plynulý není. Ale kdo ví, jak si to pamatuju zpětně z toho PC. Ale hlavně po chvíli, já jsem to nehrál, jsem na to jenom koukal. Tak mi z toho bylo tak blbě, že jsem si musel lehnout normálně. Co je tady? Je tady muzika nebo? Něco tam je. Ale že tady nikdo není, to mě děsí. A tady až budou. Tady je nějaká mrtvola vykvetlá u dveří. Já jsem si dal asi možná zbytečně tu jednodušší obtížnost. Či já tady chodím jak lama, když jsem říkal, že musím s těma úkrokama tady začít zacházet. Sežereme, sežereme. Sežral jsem ty náboje. Zase na druhou stranu... No počkat, tady je jeden nepřítel, to ne. Já si to dám znovu a dám si tam tu normální obtížnost. Já jsem myslel, že to bude nějaký ještě těžší, počkat. Máme si... Když to byla předposlední obtížnost, tohleto, pak už je jenom těžší, no. Tak jsem myslel, že to bude... No, ještě víc těžší. Tak, by tam měl být víc nepřátel právě. To je zábavnější, než když je to jenom těžší, že do nich musím díl střílet. To je pak o ničem, ale když je jich tam víc, tak je to větší zábava. Tak, znovu si to tady vyžeru, počkat. Co jsou tyhle ty flašky vůbec? To je životnost, já můžu mít životnost nad 100%, to je zajímavý. 108%. Tohle je armor, 100%, jasný. Jo, počkat, tady byla někde tajná chodba, jestli... Ne, to asi nebylo tady ještě. Musím nějak takhle odevřít. Ne, tak to bude dál. A už jsou tady dva, už je zábavnější. Jestli to můžu dát ještě trošku nahlas, protože ono je to nějaká tichá hra. A tady ta lebka se zelenýma očima, nebo co to bylo. Tak ještě musím zjistit, co tady zasek. Co dělá. No, teď už tady je někdo i dole, tak je to dobrý. Tenhle ten po mně bude házet ohnivý koule. Ale je dobrý, že je tady vyřešený to, že já nemusím hýbat obrazem nahoru a dolů. Jako se rozhlížet. Ono to ani nejde. Takže když já střílím takhle rovně, vlastně pod něj, když on byl nahoře, tak ono ho to zabíjí. A teďka já myslím, že když tam skočím a odevřu to, tak ono to sjede, má to jinou barvu. Mám to zkusit. Mě to přismaží. Ne? Nejde. To mě tam asi jenom tak nalákalo. Ale tady jsou náboje. Do shotgunu. No, asi se tam nějak můžu dostat. Tady jsou různý takový skrytý věci. Tamhle by měl někdo vylíst. Já to mám taky odevřít. Já si se tady dobrovolně jenom zabijím. Nic se neděje. No nic. A tady je ta tajná chodba. Tady jsou jiný dveře, nebo jiná zeď. Tady něco najdu. Náboje. Lékárna. Tohle je co? Bedna nábojů. A tady můžu proběhnout přes kyselinu a vzít si brnění. Mega armor, 200%. Tak já můžu použít běhání. Je rozstřel, ten jsem to rozstřelo? Ono to nesmetlo. No jenže já už jsem tady dostal náboje do brokovnice. Brokovnici nemám, určitě jsem ji někde měl najít. To je jasný, tady jsou tajné chodby. Jsem našel tady tu jednu. Bude to ještě někdo? No přijde mi, že já jsem si nikdy teda nenastavoval nejtěžší obtížnost. Ale tady bylo rozhodně víc nepřátel. Že na PCčku, že by to bylo těžší. Cokrát tady nic nevidím. No tady už je exit. Lékárnu. Lepka, armor bonus, jo. Než já mám armor na 200, no. Tak. A to je konec levelu.
steče ten obraz. Tady nesteče obraz. Se mi vždycky jaký líbilo. Zabito 100%. A jenom 66% věcí jsem sebral. A 33 tajných chodeb. No, takže tam byly ještě dvě tajné chodby, no, které jsem jaksi minul. A tam byla určitě ta brokovnice. A vím, že někde byla ještě pila. Ale to nevím, to asi nebylo v prvním. Tam jsem někoho viděl. Tamhle. A buď tam stepuje. Jo, stepuje tam. No. Někdo tam stepuje. Kau odprásknu. Někdo vykvetlej už. A já bych chtěl brokovnici, to pak pade jak mouchy. Sakra. Ono to zase nesmetlo. Já chci, aby smetli ty sudy. Oni pak hezky vykvetou. Jo, vykvet. Ha, ha. No, dobrý. Teďka, tudy jsem přišel. To chtěl vzít nějak systematicky, kde by mohla být ta brokáda někde. Už mi dejte. Odvezte mě někam nahoru. Hej. A hele, já věděl, že tady někde bude. No jo, kolik mám nábu? 40. To nebudu úplně plejtvat. Bude tady něco zatím, nebo tam už jsem byl. Tak, tady je něco žlutýho. Aha. Armor, ale já mám 190, to si nebudu brát. Kdybych náhodou byl v nouzi, tamhle vidím něco na stropě, jakože tady nesvařili ty stropy. A, takže já musím najít nějaký ten červený klíč, že jo. No jo, tahle brokovnice to krájí krásně. Tady budeš určitě taky, tak. Nebude ještě někdo tady, nebude hele klíč, už je to tady. Takže můžu jít do červených dveří, ale já si to projdu ještě na druhou stranu, abych viděl. Protože tady nedostanu se náhodou ven. Tam něco je? Tam je nějaká zbraň venku, no, jenže já nevím kudy. Tady asi se tam neproskočím. Víš. No dobrý, jsem tady. No, no, nevím, no, kudy se tam leze. Takže já jdu do červených dveří, než abych tady zkoušel všechny zdi. Kde to sakra bylo? Co by někde tady? Tak. Jo, ty ještě žiješ. Tady ta animace nabití té brokovnice, to je super. A tyhle ty nemám rád, tyhle ty kulaťátky. A já jsem byl zaseklej, tam už byla zeď. Tak jsem to schytal. Ne. Šlápnout do kyseliny. Co je tohleto tady? Něco se stalo někde. Počkat, mapa. Není tady mapa? Na mapě by mohly být vidět tajné chodby. Ježíš Maria, já chodím. Přímo ve hře, já myslel, že posouvám mapou. Mapou asi neposouvám. Já ho posouvám, když držím čtvereček. Aha, ještě by to chtěl odzoomnout. Tamhle jsou nějaký dveře. A věci. A teď jsem objevil mapu, takže teď tady budu bloudit, dokud nevylezu ven a neseberu si tu zbraň. Počkat. Počkat. Já tam ještě nechci, já jdu ještě zpátky. Já to tam musím prozkoumat. Tak. Já to vemu teda tudy. Takhle. Tudy. Kam to jdu? No to jsem tady, hle. No ale... Tady, jak si to... To jsou okna jenom. A na druhé straně je taky prdlajs. Tady... Jsou něco si červený okna. Já tu věc chci. Tamhle vlevo, nebo nahoře. No. Jako takhle vlevo. Nahoře, takže dole. Tady se zasekávám. Tady je nějaká divná zeď. Tak to okno. No mi neříkejte, že jsem dali na schvál divnou zeď. A že jen tak? Není tady náhodou i normálně divná? Normálně, normální.
A tady to sem vůbec nepasuje. Taky jsem se kvůli tomu tady zasek. Tady jsem zaseklej, teď nemůžu jít dopředu. Musím takhle obejít. Zase jsem zaseklej. No, tak to mě nalákali a prdlajs. No, tak nic, no, tak já jdu normálně dál, bych tady hledal týden. Tady byl asi start, nebo co tady bylo. A tady byly červené dveře a doleva. Tak, takže tady a doleva. Tady to prošmejdím. Co tady řve? Ježišmarja. Se lek. Co to je za bludiště? Kolik mám nábojů? 27? On potřebuje náboje. Ale 31 nábojů, no. On mi moc nepřidalo. To jsem si myslel odbytečně. Ježiš, kde jste se tady vzali? To tady musí vyskakovat takhle, sakra. Já tady jsem nebyl. Kudy jsem přišel? Ne, tudy jsem přišel. Ježíš, kde se tady zase vzali? Oni jste jí roděj. To je nejhorší. Člověk se podívá do chodby. Další. Tam to vyzabíjí. Jestli jistý, že už tam nic není. Otočí se někam jinam, pak se otočí zpátky do té chodby, kde už to vyzabíjí, ale jestli jistý, že tam nic není. A oni tam znova vylítnou. To je nejhorší moment, co může být. Nezabíjí mě tady něco? Já nic nevidím. No ale jako, počkat, tam si mohl rozsvítit takhle. Mějte potřeba nějakou páku, kterou by se tady rozsvítilo. Ježišmarja. Teda nevím, jestli na videu je něco vidět, ale já tady skoro vůbec nic nevidím. Něco tady řve, něco chcíplo. Shotguny. 4 náboje, jo. To teda moc štědrý nejsou. No to je zbytečný sem chodit. Nebo to někam vede? Jo, vede to někam. Jestli jsem si měl někde nejdřív rozsvítit, nebo na konci rozsvítím, doufám. Ne, ono to vede někam. Někam to vede, něco tam je. Kde to sem, sakra? Jaký divný bludiště. Počkat. Se podívám. No, tady jsem to všechno prošel. Dobře, a tohle je teda co? Aha, tudy jsem tam vlez a tudy jsem vylez. Hele, jsem zapomněl náboje. No tak já pokračuju dál, protože ono to vede ještě dál. To je asi nějaká rozdvojka. Já půjdu třeba doleva. A někam to vede, takže já si to tady ještě projdu, nazbírám si náboje. Já opravdu, ale vidím kulový. Kde se tady zase? Já nevím, kde se tady berou. Teď vylejzej z té tmy. No tak teď už opravdu tady je úplně 100% tma, když to zasne. No konečně, aspoň tady je něco vidět. Ale ne, vás nemám rád. No, jsem mířil na sud. 34 nábojů. Tady ještě musím dát bacha. Aby mi nedošli. Je, zase totální tma. A teďka už jsem ale úplně zmatený. No a teďka? To nikam nevede? Tam jsou nějaký schody, a to úplně někde jinde. Proč já tady jsem teda vůbec? Že já půjdu teda tudy, zpátky. Tady to projdu, tady jsem byl, jsem tady, když je to tady objevený. Počkat. To je ta slepá chodba s tou lékárnou, co tam byla. Tudy a sem. Jsem tady. A tady rovně, jo. Tady jsem nebyl. Jak je to možný? Lehli oba. No. Taká chodbička, tady něco bude. Co to? Samozřejmě úplně ta poslední část chodby, když se otáčím, že jo? Pusťte mě tam ještě. Jo, aha, no chcíp.
Jesus, blízko před ksichtem, to není nejlepší nápad, tak vykvet někdo? A jo, vykvet. A tamhle je pila, tam se dostanu, ale nevím kudy. Ale vím, že jo, tam jsem, to je asi normální cesta. Pošlete mě nahoru. Tak a teďka tady. Nějaká kyselinová místnost. A nikdo tady není. Dobře, nedá se tohle odevřít. Ajajaj. Ale lehli. No pořád mi to připadá nějaký jednoduchý. Znám to těžší teda. Jakože je tam málo těch nepřátel. Se něco odebřelo. Já tam hned lítnu. To už je exit. Ale moment. To jsme si nedomluvili, já chci tu pilu. Tamhle nahoře jsou taky věci. Když jsem přijel. A hele, tady. No to jsem jo, tím jsem odebřel tyhle ty chodby. A není tady odsaď nějaká cesta? Když řekl, že nebude už. No tak to jsem myslel, že přes tu pilu normálně půjdu. Ono ne, ono je to nějaká tajná chodba zase. No to je škoda. Ale hledat se mi nechce. No, tady navíc nevím. Tamhle jsou nějaký schody. A tam ještě zajdu. Otevřete mi. To je dobrý, že se to dá hrát takhle na mapě. Co je tohle? No tak já už to obejdu, no. Tady. Nic. Tak já musím vyjet nahoru. Já nevím teda, jestli... No, asi tady nic nebude. Vyjedu nahoru. A teďka... No to musím tady odsaď někudy. Asi. A do kyseliny se mi zrovna dvakrát nechce. Ale ty schody jsou tamhle. Já nevím, jestli ta tajná chodba je označená třeba, že by tady byla jiná zeď. Jiná barva zdi. Ale to asi nevím. Asi ne. To bych viděl v prvním levelu, kde vím, kde je tam tajná chodba. No tady jsou nějaký části, ale to asi vidím skrz okna. No, takže mám asi smůlu, to bych tady musel skočit do kyseliny, takže já na to kašlu. Tolik nutně tu pilu nepotřebuju, já ji seberu stejně časem někdy, někde. Takže já skočím do exitu a jdu dál. No a zase tady, to ochudilo mě to vstečení obrazu. To je zásadní zápor hry, no, žádnou tajnou chodbu jsem nenašel. Zabil jsem jich 88%, no a hlavně, že žiju. Tak, další level. Životnosti mám dost, nábojů mám míň, ale pade. Tam někdo stepuje. Tady nikdo nestepuje. Brokovničák. Já se ještě podívám na druhou stranu, anebo mám jít dál. Já určitě se odtamtud budu muset vrátit. Ale bzu si vemu. To bylo vedle. Jsem toho víc vystřílel, než zabil. Tak. Modrý klíč tady potřebuju. Ale už je tady bezpečno. Budeme kvíst? Budeme. Tak. Tamhle dole někdo... Co? Vy... Nastavte ty palice. On ho kryl? No, mohl to zamíst ten sud, ale... Už jsou mrtví. Škoda, no. Tamhle nějaká koule. To je, myslím, nesmrtelnost, nebo co to je na chvíli. Můžu jít dolů, nebo můžu jít někam. Co je tohleto? To bude nějaký výtah někam. Takže nemůžu trefit. Tak, dva lehly.
ještě zkusím, no, tak oni mají zastrčený hlavy dole někde, kde ani nevidím. Bych tam mohl jít, ale asi nejdřív skočím tady. Jak jsem koukal sem. Něco jsem zaslech? Tak pojď, já tě vykvetu. No, to jde seš. Čekám na tebe. Pupče, já nechci vykvíst s tebou, kde je? Kam šel, blbec? Ježišmarja. Kde je? On normálně zdrhnul. Co to? No tak byl tam, ne? Tak teď už vůbec si nejsem jistý, jestli tam někdo vůbec byl? Co tady ze mě dělá blázny? Tady seš? No, rost. Tady jsem si chtěl něco zmáčknout. Něco se někde odevřelo. Šmarja? No, tak to mi je k ničemu. No něco jsem odevřel. Ale co? Lehni? To nevím teda. Já mám takový pocit dokonce, že tyhle ty, co házejí ty ohnivý koule, takže ty byly na dvě rány z brokovnice, nebo se mi už zdálo. Někdo chodí nahoře. Sakra, jsem chtěl trefit jeho a trefal jsem sud. Tak to něco je, bych potřeboval skákat, ale to neumí Doom. Jednička normální. Myslím, že nějaký modifikace na PCčku to potom uměli, ale on s tím ten design ani nepočítá, takže to ani není vlastně potřeba. Neměl bych stát u toho sudu? Já jdu pryč. Nechcete se odprásknout s tím sudem tam dobrovolně, abych to měl bez práce? No, jsou tuhý. Tady máme armor. Mrtvola 1, mrtvola 2 a klíč. Ježíš, stejně měním zbraně. Ruka. Pěstičku. K tomu doufám nedojde. To jsem přesně čekal, že seberu klíč a něco se tady odevře a vylítnou mi do zad. No, jsem to vyřešil, ale mají tady dobroty, tak si je vemu. Tady budou ještě nějaký tajný chodby někde. Já už o žádný jiný nevím totiž. Pokud není vidět. Podívám se na mapu jenom tak orientačně. Tamhle nahoře, nebo jako dole. Dole, ale nahoře, takhle tamhle. To ukazuje nějakou divnou žlutou zeď, no ale. No, tam nepolezu, zase bych skákal do kyseliny zbytečně. Takže teďka mám modrý klíč, takže to musím zpátky. A na tu druhou stranu tady. Tady. Co pak bude tady? No, ono do nich možná stačilo víc ran, si pamatuju, protože když se netrefím pořádně tou brokovnicí, tak on vydrží víc ran. Když ho jenom tak štrejchnu. Já nevím, jestli je to i tady, ale myslím, že to bylo, že když se stane náhodou, že když ty dva nepřátelé omylem si střelej dozad, tak se naštvou a střílej tam proti po sobě. Oni sami. To byla vždycky sranda. No jenže teďka já už mám polovinu životnosti, to není už sranda. Ještě je tady lékárna. Hele, ono odprásk. Schody se mi tady vyrábějí. No pojďte. Ale mohli jste tam zůstat, tam jsou takový hezký sudy. Ale my mu střelili dozad. Teď. On se nenaštval, tak jsem ho popravil. Tak. Sejmu to. Hele, tady je exit. To je fajn, ale já to ještě prozkoumám dole, jenom tak to tady projdu. Bedna s nábojema. Já vůbec nepoužívám normální náboje, takže to je mi na nic. Já používám jenom brokovnici teďka.
Box nábojů. 50 nábojů, to bude asi maximum. Co můžu mít do brokády? To zjistím teď. No, už další nemůžu brát. Tak jsem si vzal jenom lékárnu. Další lékárnu, takže mám 100. A když si vezmeme nějaký armor, zase nevidím tady ty světla. Tak. No, tak zatím to jde. Zase žádný secret. To je špatný. Pořád nemám pilu, nemám nic. Aspoň, že tu brokádu mám, no. Tak se ukažte. O, sudárna nějaká, to se mi líbí. Jak to tam prokropilo. Tak, hezky se to rozprskl. Co ty tady otravuješ, když tady mám střelnici, sakra? Nechte mě bejt chvíli. Když co sem lezete? Nevidíte, co tady? Tady mám zábavu. No, tamhle ten, na ten... O, ke mně vypad. No, no to už nevyšly sudy, ale tady, ty máš ještě sud. Jau. Já mám tři... Už jsem se lék, já furt koukám na to ammo a myslím si, že je to životnost. No 70% ještě, dobrý. Tak půjdu třeba tudy. Kolik vás tady je, proboha? Tak buď vylezte najednou, anebo neotravujte. Už lezou. Nahoře máte sudy, máte. Tak, jedno vykvetení. Nebude tady na druhé straně někdo? Abych se tady nezaobíral těmahle. Nikdo mě tady nepřekvapil. Co to je? To je květák. Já si vylezu nahoru, tady by něco mohlo být. A jedu. Něco se odevřelo za mnou přímo. Pojďte na porážku ještě ty, tak. Žiješ jo? Ne. No. 38 životnosti, to není moc. Trošku si tady doplním. U těch zdí mě to nějak zasekává. Kam můžu chodit? Co se mi to zdálo? Co mi asi zdálo, možná jsem se zasek osud. Takže jsem nevzal tu brokádu. A chci? To jsou náboje? To je nějaký baglí. No, konečně. Tak armor na 200, že můžu pokračovat dál. Něco tam chodí, už to leží. Tady je nějaký prostředek, ten si taky trošku pamatuju. Ale co je tady? Tady jsou nějaký televize. Tady jsem nebyl. Že by to bylo ten, jak jsem je tady rozstřílel těma sudama, ten výklenek. Asi jo? Je to tady nějaký mrtvý? No jo, to bude ono. Tak si tady pozbírám. Tohle nechci. Tak vede to ještě někam, nebo musím do toho středu? Musím do středu. Aha, tady je oblek. A to když si vemu, tak můžu potom chodit kyselinou. A tady se musí někam proběhnout kyselinou. A teďka se musím podívat na mapu. Tady jsem nebyl, tudy jsem přišel. Tady ty dva někam vedou. Ty dva vchody. Ještě se podívám doprostřed, jestli to můžu odevřít. Ježišmarja, můžu? To tady vyčistím. Hotovo. Hele, co pak to tady máme? Rotačák. Tak se mi to líbí. No, tím odevřu asi navždy. Že se to nebude zavírat. Ne. To můžu odevřít i ručně, ne? Aha, nemůžu. Mhm. Zvenku jo, ale zevnitř musím pákou. Tak. No. Takže já se jdu podívat dál. Tady jsou sudy, to se mi líbí. Ještě by u nich mohli stát nepřátelé. A to odprásknu teď. Co to?
Jsem to jenom posunul, ten sud. Jak spadli dolů ještě. Je dobrý, že se takhle odsouvá. Že to jenom na místě nevybouchne, ale odsune to ty další sudy i nepřátelé, může to schodit. Tam dole byla určitě ta kyselina, do které musím skočit. Aha, jsem přišel na začátek. Já si asi tuhle zbraň nebudu plejtovat. No i když možná, měl jsem plno nábojů, tak dobrý. Takže to je tohle. A pak tady byl ještě vchod jiný. A to bylo přesně na druhou stranu. Bylo tamhle, můžu běžet. Tady. Tady někdo řve. Ježiš, malem jsem tam spát. Chcípnul. A na to, že jo. Tamhle je klíč. Žlutý klíč. Ale tam tudy asi přijdu. Tam je hrbol, tam bych nevylez. Teď zase nic neuvidím. Tohle nemám rád. Tohle tu tmu. Ještě tady něco sjelo. Všechno tady sjelo. No, aspoň, že je tady trošku světla. A nějaký dveře. Exit. A já tam nedoběhnu, protože musím někde zapnout tady to, tu cestu, ten most, aby vyjel nahoru a já tam mohl přejít. Není tady nějaký nebezpečí, abych to tady zatím vyčistil. A tady je to na ten žlutý klíč, jasný. Takže budu muset tou kyselinou, to se mi nechce. Že nevím přesně kudy kam. Někdo tady řve. Ty tady řveš. Kolik mám životnosti? Dost. Nábojů už moc nemám. Ježíš, ještě modrý dveře? Ale na ty můžu jít. Kdo mě tady zabíjí? Zase mi vleze do zad. 14 nábojů. Trošku doberu, sem teda nejdu. Nejdřív to tady prozkoumám. Tady nahoru můžu jít, tady jestli někdo, aby na mě nevybav zase. Už asi všichni vybavli, takže už můžu klidu nahoru. Tady nic nebude. No, samozřejmě trošku lékárny. Takže tady do modrých dveří ještě skočím. Prase, na něj nemá motorovku. Ty berete furt a už jsem nestihl úkrok. Ono i ty úkroky, když je používám, tak oni se jako se to rozebíhá trošku. Takže to není úplně okamžitý, že bych mohl okamžitě uhnout. Sakra, ale měli by tady trošku svítit. Teď chodí po tmě, vůbec jim to nevadí. A pak tady se můžu přerazit. Jau. To sejmulo. Já jsem trefil sud. Naštěstí jenom málo. Proboha, kde to jsem? Zase nějaký katakomby. Prase. To není dobrý. No, naštěstí bylo nějaký zblblý, chodilo sem tam ode zdi ke zdi. Hele? Já jsem došel ke klíči. Já nebudu muset chodit tou lávou, jo? Aha. To je zajímavý. Nějaká páka. Počkat. Tak to tam asi nemusím. Něco jsem... Ne, Ježíši Kriste! Ono to má trošku jako setrvačnost, když jdu a pustím. Tak já jsem pustil a ono mi to tam sklouzlo, no. A jsem zase tady. Ale já jsem to tam stejně celý neproles. No počkat, ale už mám ten klíč, takže já se to nemusím vracet asi. Zmáčknul jsem tu páku. To by mohlo znamenat to, že mi to zvedlo ten most. Já už nevím, kudy se tam šlo. Tamhle, tudy. Vlastně těma žlutýma dveřma bych tam došel normálka.
To byla jenom zkratka, jsem nemusel brát. Jo, to bych přišel tudy. Abych to takhle nemusel obejít. No, jasně. No a teď se tady zved ten most. No takže já jsem do té kyseliny nemusel. Ale asi kdybych do ní šel, tak bych tam našel někde, to by byl zase secret. Abych našel nějakou zbraň určitě, nebo něco. Na poloviny hry normálně vynechávám. Aniž bych chtěl teda. Ale zabil jsem jich dost, skoro všechny. No. Doufám, že tam narazím ještě na ten level, kde střelím do sudů. Tam byla ještě větší sudová místnost. A všechno se tam vybouchne. Já tohle přeběhnu rychle. Do sudů, do sudů. Kra, mu to nevadilo. Počkat, počkat, teď jsem. Aha, ono to bylo předtím otevřený, proto jsem tam viděl něco jiného. Neviditelný prase. Já jdu pryč. A teď nebudu. Jim nevadí chodit v kyselně. Určitě. Tak ještě polezete, nebo už tam konečně můžu? No, doufám, že už došli. Teďka nevím kam, jestli sem, tam, nebo tři cesty jsou tady. Tak, půjdu sem, a tam je moc lidí, tam nejdu. Tak se podívám tady ze zhora. Bude se nějaký prase, určitě. Je taky důležitý používat zvuk, poslouchat, co se děje, abych věděl, co na mě může vylítnout. Neviditelný prase jsem viděl, že na mě vylítne. Ono šlo oklikou. Ježíš, já jsem si myslel, že není tak chytrý, že se mě netrefí. No, je sice blbý, ale trošku mě vyděsilo. Slyšel jsem nějaký divný zvuky. Jako by se někde něco odevřelo a chtělo mě to přepadnout. Jo, tohle. Cesta se tady odevřela. Aha. To je tudy. Tudy to je a hned po ní někdo přilez. Kra. 22 nábojů je dobrý. To jsem nečekal. Já vím, že jsem se tam měl nejdřív opatrně podívat, ale myslel jsem si, že tentokrát tady nebude zlý. Ale oni jsou zatím. A prase na porážku, nemůžeš nic dělat, co? Pojď si k sudu, já tě ugriluju. No, sakra. No, tak vás tady odprásknu. Počkej, tam je někdo otravuje. Ještě, tak. Tak a máte to. Tak se mi to líbí. No jo, jenže teďka už zase musím dál někam. No. Tamhle někdo chodí, tak je tady odprásknu. Kolej na dálku. No, dobrý. To byl tenhle ten druhý vchod. Vidím tam chodit jenom pár pixelů a stačí tam vystřelit a lehne to. To je paráda. Protože v nějakých hrách jsou ty brokovnice udělané úplně šíleně. Že tam nikoho s tím se nedá trefit. Musí být 2 metry přede mnou teprve, aby ho zastřelil. Ale tady je to dobrý. Ano, a tamhle nahoře se něco děje. A tamhle... To bude tajná chodba, ale tentokrát ji najdu. Pojď blíž. No, umřeli nějak divně. Skoro bych si tipnul, že mi tam pomohl ten druhej. Tady vlezu sem. Já myslel, že mě to vyveze nahoru. A ono ne. Sakra. No, tak to je škoda. No. Takže sem. O. Ale všechno špatně. Svěst mě tam. Tam nechci úplně vpadnout. Tam někdo leze. Tam někdo taky leze. Co je na druhé straně? Tam taky nemůžu nechat. Tak, půjdu si třeba
A sakra, došly mi brokády. Nevleze mi nikdo do zad. Hele, ono to jezdí důl, tam by něco mohlo být. No jo, hehe. Do brokády věcičky, ukažte. 20 nábojů, tak to i tady, že jo. Lezu si tam. Tady nic, tak jenom tam, no a dobrý. Oni vylezli za mnou. Já jsem si říkal, že takový řevu a dvakrát jsem střelil a bylo po nich a oni řvali za mnou. Prase, ježišmarja, no kdybych tam měl dost nahlas, tak bych slyšel, že tam chrochtá, nebo mohlo by mě překvapit. Ježiši Maria, pro boha, mi nedělejte tohleto. Ty parchanti. Tady se to taky odevřelo a další prase. Je, umí hryzlo. Kde se tam vzal tenhle? To teda nevím. Asi byl u těch prasat a vylez někam nahoru. Ježiš, další otravuje. Tamhle by mohl být exit, nebo něco tam je, musím tam. Prčic. To nebylo chytrý. Ten sud jsem měl nejdřív udělat. Nic jsem tam nemohl zůstat, jsem riskoval, že mi ho někdo ustřelí pod zadkem. No, to by mělo být v pohodě. Tady něco? Ne, nic. Co to má být? Tamhle armor. Nebudu ho radši zkoušet dostávat. No hele. Tak já to zkusím. Takže teďka můžu chodit kyselinou. Ale je furt zaplý. A nic. A nic. Že bych měl jít jenom sem. A vyjet nahoru. Tamhle bych mohl možná přeskočit. A tady taky přeskočit. Aha. Počkejte, nechte toho. Ale to je jenom bonus. Asi. Kdy on to sjede dolů? A teď zkusím tam proběhnout. A, dobrý, mega armor mám. Ještě si skočím sem, ale to je jenom, že budu mít teda náboje, no. A navíc tyhle ani nechci. A už mi došel mi oblek, no. A co teď, hele? Tady vidím nalevo. Aha. Hehehehe. A prasata mají po vtákách. No, jenže kam teď? To jsem to tady všechno dělal zbytečně. Tam jsem zapnul nějakou páku. Tamhle něco je, tamhle jsou nějaký dveře. Tohle bude taky něco, kde jsem nebyl. No, takže já tam zkusím projít tudy. Či se podívám, jestli mě tady někdo nechce zabíjet. Jo, tohle se odevřelo, jasně, ale to předtím nešlo odevřít, jsem musel zmáčknout tu páku. Musím si taky vzít tu lékárnu. Tak, 92. Asi vemu něco lepšího, no to jsem si nevzal moc lepší věci. Trovka je dobrá jenom na prasata. Nebo jenom ne, ale... A už ji asi vyzkouším.
Na tebe taky vemu, když už jsi tady, už jsi připlet. Pistolku rozhodně nechci. Brokáda to jistí zatím, je nejoblíbenější zbraň. Lehli oba pěkně. Zajímavý dveře s pákou. To bolelo. Ale ne, vás nemám rád. Mu střílejí do zad a jemu to nevadí. Jak to, že po sobě nešijou? Moc dobře si pamatuju, že vždycky po sobě se takhle naštvali a mlátili se tam pak. To je největší sranda. Modrý klíč. Co to je, prase? Se to tady odebřelo? A nebo to bylo odebřený furt a já jsem to jenom neviděl, jak jsem přišel tudy. No jo, jasně, já jsem takhle přišel, vůbec jsem neviděl, že tady je chodba dolů. On tam vylítl prase. Takže mám modrý klíč. Něco jsem zap. Ježmarja, au, au. Tak. Doufám, že ti to stačilo. Ježišmarja tma. Ale ne, to mi nedělejte. Neslyšel jsem náhodou prase. Radši se na ně připravím. To nebylo úplně prase. Jau, au, já tady budu 10 let přepínat něco, ježišmarja, já jsem ho zabil snad. A nic nevidím. Nic nevidím, nemám žádnou zbraň. Jau, se mi to zavírá do hlavy, ty dveře. Ale není tady vymakaný prase. Neviditelný prase pod mě. Není tady vymakaný světlo tím způsobem. Kolik mám životnosti? 40. Když rozbiju sud, tak to vůbec neosvětlí okolo. Tamhle je exit. Jdu do exitu. Moment. Nebudu přece utíkat. Ještě něco bude na sebrání. Tady je raketa. Ježišmarja, nechte mě bejt, já tady nic nevidím, jdu pryč, ježiši. Já. Jsem chtěl utíct do bezpečí, moc si umí odevřít dveře. A tam mě číhali další dvě prasata. Já jdu pryč. Uf. No. Nevím, jestli jsem tu raketu vzal, ale stejně mi k ničemu, když nemám raketomet. Zabil jsem všechny. A našel jsem tajnou chodbu. Jo, to byla tam ta malá místnostka. Asi. Phobos Lab. Asi jenom tady rozepnu, protože mi začíná být horko. Už na mě jde trošku to, ten motion sickness. A je mi z toho horko. Počkej, dejte mi brokádu. Já mám jenom 13% životnosti, to nevypadá dobře. Ještě jsou tady lékárny na začátku, sice malý. Ale aspoň něco, už mám 75. Někdo po mně zase šije. Oni mě nenechají tady ani rozkoukat na začátku. Červený klíč hned. Takhle zadarmo. Se mi nezdá. Co když si ho vemu takhle takticky zadkem? No jo, je mi to jasný. Černý prase, jo, zelený nebo
Co to je? To vůbec neznám. Zelený prase, průhlední. Někdo do mě šije? Ježíš, prasata. Sakra, to je tvrdý prase, ale. Zelený a tvrdý. Já jsem čekal nějakou zradu. Tam to někam vede, tam by něco mohlo být, ale úplně se mi tam... To vypadá na mapě. Úplně se mi tam nechce chodit. No, možná taky nic není, akorát bych zařval. Na experimenty mám málo životnosti. Podívám se sem. Tady je to nějaký červený. Co je tohleto? Nějaká chodba. Vypadá, že tam tudy přijdu. No, takže tohle je na červený klíč. Já tam zkusím skočit, jestli tam doběhnu. Jo? A sakra. Dobrý, zavřu. Zabilo je to, ten výbuch sudu. Jsem se ho trošku lek, tak jsem zase trošku couvnul do kyseliny a furt lepší, než se nechat zabít sudem. Tak. Takže zpátky. A tamhle jsem viděl, to byla mrtvola. No, to byla tahle mrtvola asi. Ježišmarja, špatný tlačítko. Prase. Tohle bylo nějaký střízlivý, šlo rovně. Zase ta tma. Sice ne tak strašná. Tak půjdu sem, tady světlo. Tak. Prčic. Já to zkusím takhle jít. Neskusím. Ale teď já mám červený klíč. Tak co tady blbnu, proč sem chodím? Teď jsem mohl do těch dvou dveří. Tak. Jsem to tady aspoň vyčistil. Au. Úplně ne, jak tak koukám. Ty už taky vylez. Když už jsem v tom, tak. Tamhle si chci skočit. Proč je tady ten oblek? Zase, abych tady něco našel. Tady. Tady je cesta. Tu si pamatuju, nevím sice. Aha. Si sice pamatuju. A já jsem si pamatoval, že to někam vedlo. Tak nic, no. Tak kde byly ty dveře? Sakra, tady jsem to ještě neprošel. Žlutej klíč, počkat. Jsem... Ne, to není žlutej. Nebo je? Je? Vypadalo jako, že je to jenom žlutý světlo. A sakra prase. No, tak aby tam mohlo chodit sem tam. Překvapilo. Čekal jsem, že to nevytočí ke mně, ale vytočilo. No, takže já bych potřeboval jít zpátky. Úplně takhle ne. Tam taky ne. Sem. Tak, tady to trošku vyčistím. Nevím, co mě tady sice čeká. To jsou ty druhé dveře. Jak to? Za mnou se něco odevřelo, teď jsem nic neudělal. Jenom jsem se koukal. Dejte mi tu lékárnu. Já mám 100%. Tady jsem se rozhlížel. Že jsem sem strčil nohu a to aktivovalo odvírání dveří. Ne, ne, nepadat dolů. Ten pohyb trošku rozjíždějící. Tady jsem měl asi použít ten oblek. Sakra. A tamhle jít. Ale nevadí, já jsem ty modré dveře přece našel ještě někde jinde. Tak to byla asi jenom zkratka. Tak tam půjdu hold delší cestou. Nechce se mi skákat do kyseliny.
tady jsem ale nebyl. Ty je zase žlutý, to ještě nemám. Tady je to taky žlutý. Tam je něco modrýho, to je ono. To je ono. A co tady chrochtá? Zase tma. Jo, tak tady ty rozdvojky, ty křižovatky, ty si taky pamatuju. Tady nic. Já to tušil, že něco bude řvát. Já bych měl detektor světla, nebo tepla, nebo něčeho. Jestli jsou to teplomilní živočichové, teda. A co jsem tam udělal? Něco jsem záp? Se něco záp, ale jenom, kdybych sebral klíč, no zapnu něco, něco se někde stane. Tamhle jsem nebyl na té druhé straně. Takže na druhou křižovatku potřebuji, tudy. Ne. A tam? Jo. A už vidím žlutý klíč. Já jsem sebral nějaký batoh. To můžu mít víc, víc nábojů můžu mít. Mám 58, předtím jsem měl maximálně 50. A je. No, vás už jsem mohl odkuchat normálně, prase. Ještě jedno. Tak. To je zajímavý. Já mám furt zbraň na jedničce, ale tu jedničku si můžu přepínat ještě když chci jako na nulu, tak ještě na ruku. Ale jinak je to normálně na přeskáčku. Ale podle těch čtverečků, co tam jsou, tak ještě mám 4 zbraně. To je raketomet, potom ta obrovská zbraň, potom ta modrá energetická. A ještě něco tam musí být. Dvouhlavňovka tady není, myslím, brokovnice. To je ve dvojce. Kam jsem zpátky. A tamhle. Tady to je všechno žlutý. Zajímavý. No, uvidíme. Já to vemu tudy. Doufám, že se tady nic neobjeví. Tak. A tady je žlutý světlo, takže žlutý dveře. Šedesát jedna životnosti. Nic bych za to nedal, ale slyšel jsem prase. Možná. Nebo ne. Nevím. Tady jsou světla, to není tajná chodba, škoda. Tamhle je hrozně moc. No je tady prase, samozřejmě živo, ještě to zelený. To je tvrdý. No tak teďka už jsou, teď jsem ho trefil dobře, ne? Něco zařvalo. Tamhle. A není tam je zase tma, oni mě tam chtějí. Tam nejdu.
tam něco je, já tam jdu. Kolik mám? Málo, mně se nechce do kyseliny, tak to tam nejdu. To budu muset teda to tady nějak obejít. Aspoň než se vyléčím. Jako ono by mi to nic neudělalo. Neudělalo, on je to. Tak dvakrát šlápnu do kyseliny a je to. Ale když mám... A už mám víc životnosti, no. 98 nábojů, to je paráda. Doufám, že ten batoh mi nechají do dalšího levelu. Tak, něco jsem zase zapnul. No, tak tam jsou náboje, který nepotřebuji v kyselině. Tamhle je oblek. Já jsem ho tam viděl. Aspoň si myslím, že je to oblek. Jo, vypadá, že jo. Takže kdybych chtěl chodit v té kyselině, tak... Hele, ono se to odebřelo. Tak ono to předtím asi ani odebřít nešlo. Ale už bys mohl přestat házet ty koule. Asi jenom ten oblek, když už tady je, teda. Tak. Jestli tady ještě něco najdu, náboje k ničemu. A jinak nic. Lékárna. A lékárna, dobrý. Tak, teď jsem byl úplně tak jako rozjetej, že jsem chtěl střelit do těch sudů, že vlastně mě to nezabíjí, že jo. Což by mě zabilo, mě nezabíjí jenom kyselina. Naštěstí jsem nevystřelil. Ježíš prase. Chcem se odsouvat do neznámých vod. A kdyby tady šli rychle přepínat ty zbraně. A oni jdou docela rychle. A nemusím čekat, až to přemění tu zbraně a pak přepínat na další. A to prostě přecvakám a ona tam se objeví ta poslední. Takže to je fajn. Tak pojď, prasáku. Ha, nestih to. Ale raketa. Tak rakety si beru. Ale raketomet... On je taky nebezpečný, že jo? Když s raketama člověk střílí do zdi a je vodní kousek. A já bych měl asi zdrhat. Já bych měl zdrhat. Exit. Já už jsem se lekl, že se tady budou zase... Rychle pryč, radši. Ještě bych je mohl vykuchat, ale... Radši jsem zdrhnul. Ještě, že to tam neokupovali další prasata, jako minule. A teďka jsem nenašel nic tajného. Takže další level. Na 100 nábojů, víc už nejde. Ale ne. Aha, tak pojď. Čekám na tebe. Tady jsem, zahníp, ježiš. Prase, blbý. Neumí zatočit, když chci. Ty nejsi prase. Kam šlo? Ježišmarja. Oni mě zabili. Hele, oni odpráskli taky. No ale všechno kvůli tomu praseti, že jsem na něj číhal. A ani nepřišlo. No dobrý. Oni mi sebrali všechno. No to je dobrý teda. Já měl všechno a nemám nic. A už za všechno může prase, blbý. Mám motorovku. Ani motorovku nemám. No tak teď to bude těžký teda. 12 nábojů. Co s tímhle mám dělat? No, to je ono. A teď přijde. Teď přijde. No jasně. Já jsem se tady trošku zamotal, takže jsem mu to usnadnil. Chápu. No, 36 životnosti. Dobrý. Výborný. Trošku je to tam pokvete. 3 náboje. A tady nemusím úplně všechny zabíjet. Au. Tak to teda ne. To přehnali. Všechno mi sebrat a pak mě tady vraždit. Proto mi sem dali tu brokovnici. No. A 4 náboje. Skvělý. Tak to ne, tak na to jdu jinak.
Karna. No, stojí jenom tak dvou. Uhní, sakra. A sakra, je to zamčený. Toho nemám rád. Pust mě. Lékárnička. Někdo tady řve. Nazdar, kámo. Ježišmarja, kam mě to vyvezlo? Já jsem se tam jenom schovával. Proboha, nechte mě. Já nechci hledat nějaký klíče, já se chci jenom schovat, proboha. Tak tady jsem v bezpečí konečně. Mám dokonce nějaký náboje 100% životnosti a ještě jsem našel klíč. To jsem šel vlastně najisto, že jo. Já jsem... To vypadalo to jako zbabilej náhodný útěk, ale šel jsem na jistotu. To je taková strategie. Počkat, počkat, měl bych asi teďka to dělat trošku líp. Třeba používat tohle, když na mě nemůžou. Jděte dopředu, ať na vás vidím, tak. Prase. To asi neustřílím tímhle. Ani nemusím... Není jich tam víc. Zabíjejte se. Nezabíjej se. Nehry, že je to prase náhodou. Já ho nebudu rušit, když tak. Nějak zmlkli. Ono je si žralo asi. Já bych nerad uklous k němu. Ne, nesežralo, bohužel. Jenom zmlkli. Sakra, jsou tvrdý. Tamhle něco žlutýho, to vypadá jako na náboje. Já musím jít. Já jsem tam chtěl skočit a nemohl jsem, protože mě blokovalo to prase dole. Ono, jak je to vlastně, jak to není úplně 3D hra. Tak když on byl úplně dole, sice 4 metry dole, tak já jsem mu nemohl přelíst. A on mě mohl hryzat ze zdola, i když já jsem byl nahoře. No. Tak hezky mi to šlo. Já v životě už ten klíč nenajdu. Já zkusím utíkat jinam, na druhou stranu. A nebudu utíkat rychle, budu utíkat normálně pomalu. No, myslím, že jsem přišel z druhé strany minule. Šel jsem takhle sem, ahoj. Cedule si vemu. Teď jsem se na začátku asi. Nazdar, kámo. Ne, tam nejdu. Je vás tam moc. Jo, tady jsem... Jo, tebe znám. My jsme se tady minule potkali. Au. Tady jsem se schovával, pak jsem vyjel sem. Tak, já jsem zase tady. Nebude tady jasně kdo? Samozřejmě, že bude. 29 životnosti. Minule jsem měl 100. 54, no. Jako lepší, ale... No, co teď? Teďka tady dopadnu úplně stejně. Já jenom jsem vystrčil vlas a hned jsem po něm dostal. Vystrč ty teďka. Jsi tak chytrý, no? To ne, budeš čekat dole, abys mě hryznul do nohy, toho, že jo. Jenže on je tam ten brokovničář. Je blbý. Když takhle vystrčím... Radši zalezu. A kdybych to prase... Hele! Si tam trefili. Slyšel jsem, jak brečel jeden. Něco tam dělají. Hryžou se! Blbci! Prase tam vykuchá za mě. Ale nepůjdu tam ještě. Ono je sice zabilo nějaký. Ale ten si tam chodí. Ale s tímhle si toto prase ještě nerozdalo. Jau. Tak já radši tam jdu a rozdám si to s ním já. 4 náboje. Poslední náboj, to by určitě už chcíplo. No, tak to není úplně nejlehčí teďka. Co s tím budu dělat, když nemám tu motorovku a tady běhá takovýhle zlotřilý prase? Co kdybych ho oddělal rovnou, aby tady neopruzovalo?
Tak. Doufám, že to bylo jediný prase, co tady běhá. Tam jsem si měl vzít ten armor. Měl jsem zatočit. Hele, to je to nějaký krásně prosvětlený. Tady se mi to líbí. A už znám ty vaše triky, že mi vpadnete vždycky z boku do zad. Co to tady zase mi... Zase někdo... No, můj starý známej. Tak. A teďka už tady nebude běhat to prase. No, vy jste tady dva, aha. No tak jediný, co mi jde, tak mi jde najít vždycky ten klíč. To už znám nazpaměť. A teďka tady dole nikdo není, že jo? Až na ty všechny, co tam jsou. 13 nábojů. By mohlo jít. Ktože sakra neumřel na jednu ránu. Pochcípali. 17% životnosti. A tamhle někdo jde. Teďka je mám rád, tady ty hnusy. Protože nestřílej instantně. A trvá to, než to doletí ke mně ta jejich střela. To chcípnul, nebo se zase někam schoval? To je on? Asi jo. Vlaštička. Tady jsem všechno vyzbíral. Tam něco vidím. Lékárna velká. 44. Oh. A další. Někdo tady někde střílí. A tamhle vidím něco zajímavého. Ježíš, nepřátelé, ne. 9 nábojů nemůžu plejtovat. Tohle je jenom průchod, ne? Ne, není. No to někam vede. Ale tamhle jsem viděl na druhé straně, tady, když jsem byl. Tady byly jaký nějaký žlutý dveře, ne? Tady. To jde taky tam. Asi jo. Au. No asi tam musím. A vůbec se mi tam nechce. Musím tam zase běhnout. Někdo se tady vraždí. Já jim v tom pomůžu. Oni se tady trošku pozabíli. Hele, to vypadá jako raketomet. Raketomet. Ale moment. Když mi dali raketomet, tak to je nějaký... Má to nějaký důvod asi. Asi to bude nějaká větší potvora. A já jsem zrovna teďka na pokraji smrti. A hlavně si s tím nechci střelit do zdi. Když budu u zdi. No, jste mě tady chtěli překvapovat a nemáte na to. Co to ještě takhle projdu? Takový hezký pozadí s těma horama. Tady je lebza. Co je tohle? Není to ta tajná chodba? Není, protože... Jak to? Když je to jinak barevný, to musí být tajná chodba. Je zákon. A se porušují zákony. Tam někdo chodí. A teď ale už vůbec nevím, kde jsem. Takže tady jsem to jako, chcete říct, že jsem to prolez v těch žlutých chodbách. Jo. Tudy přijdu, to jsou ty dvoje žlutý dveře. No a tady, jdu sem. Tak to je to, na co jsem koukal, no. Aha, tady jsem nebyl. Modrý dveře, nemám klíč. Dobrý. Taky dobrý. Nahoře nějaká páčka. Tamhle je oblek, tam bych mohl skočit.
Ze zhora bych tam mohl skočit, ale nevím, jestli to mám riskovat, protože kdo ví, co už se zpátky nedostanu tam odsaď totiž. Lehněte v obájsky. Noce tři nábojů a ještě chvíli můžu střílet. Hele, mu střel dozad a jemu to nevadí. Asi už byl hodně naštvaný na mě, tak už necejtí bolest. Jo, tady bych to mohl všechno vyžrat. Tamhle je ta modrá koule. Ale moc se mi tam skákat nechce, protože pak nevím kudy kam. ...75 životnosti, už jsem psal, že 15. Jo, zase zezadu, srabácky. Co to tady leží? Ne, to není zásobník. Tak si tady něco nazbírám. Tam nejdu. Nebudu na ně plejtovat náboje. To mají takovou ohrádku pěknou. Aby se mohl... Proč jim? Aha, já tam musím, sakra. Já jsem si říkal, proč je modrý. On stál na tom modrém světle s modrým klíčem. No, to je blbý, že tam musím, no. Takže bych je mohl ale odprásknout odsaď. Tak. Za červenýma dveřma. Já mám furt jenom žlutý klíč. A tady je něco červeného. Červená tma. Ježíš, já už jsem byl zvyklý na to, že mám motorovku. Tak jsem si to přepnul a já ji nemám. Kdybych měl vyzkoušet ty rakety. Až tam bude někde volný prostředí a budu v bezpečí a oni ve ohrádce, tak to zkusím zase. Vypadá jako červený klíč. Tamhle červený dveře. No a teďka kudy tam? Ježi, nepřepínej si ty zbraně. Ty jsi měkký, růžový prase je měkký. Odkaď vylezli tady? Mohlo něco bejt. Neslyšel jsem náhodou ještě další prase. Doufám, že ne. No, jenže já nevím kudy. Když se podíváme, že já musím... Kam já to musím? Půjdu sem. A sem. Tam něco šlo. No, nevím, jestli to byl úplně on, nebo ten sud. Jsou náboje, ale to jsou blbý, jaksi dobrokovnice. No dobrý, no, tak tady jsem si nabral samý náboje, ale jinak tady... No ještě někam to vede. Nevede? No. Nevede, no. To byl jenom takový bonusek. S překvapením. No, někdo chodí. Se tady schovám za roh. Podívám se na mapu. A tady ten sloup je žlutej. Proč je žlutej? Ale musím si chvíli odpočinout. Protože se mi z toho začíná dělat divně. Ale to je zajímavý, protože samozřejmě já, když jsem poprvé hrál toho Duma, nebo já jsem ho vlastně nehrál, jsem ho jenom viděl na tom PCčku, tak mi z toho bylo blbě úplně. Jsem na to ani nemohl koukat, jsem si musel lehnout a jenom to poslouchat, jak to hrajou. Ale pak, když jsem to hrál na PlayStationu, tak mi z toho taky bylo blbě, ale už méně.
Ale samozřejmě chtěl jsem to hrát, ale co jsem měl teda dělat, že jo? Tak jsem vždycky, když mi bylo blbě, jak jsem přestal trošku a pak jsem pokračoval trošku dál. A takhle jsem to přecházel a přecházel, až už mi z toho špatně nebylo. Takže asi se s tím dá něco dělat. Nevím, jak je to s virtuální realitou, tam to myslím bude podobná věc. Ale jestli tam to půjde přechodit, to teda nevím. Protože co jsem slyšel nějaký zkušenosti, že těm lidem z toho bylo špatně třeba celý den potom. Tak to nevím. Tady to mě aspoň vždycky po chvíli přešlo. No ale asi dlouho to hrát nemůžu, tak dlouho hraju. Hodinu a půl, no. Bych chtěl dát aspoň ty 2 hodiny, ale teda nevím. Protože to je peklo. Normálně špatně od žaludku. Horko mi je, potím se. A nevím, čím to je, no. Prostě se to děje, ale jenom u nějakých her. U nějakých se to neděje vůbec. Asi to má něco společného s tím 3D prostorem, protože, nebo jak to vykresluje ta hra. Nevím, no. Ani s FPS to nebude mít nic společného, že by to mělo jako málo snímků. Tak kvůli tomu, to taky nemůže být ono. Možná to k tomu něco jenom přidá, ale vím, že jsem hrál online hru, kde se stavějí i základny. A když tam bylo nekonečno stavěcích bodů, tak jsme mohli stavět nekonečno základen. A to samozřejmě ty počítače už nestíhali, takže často to mělo hodně málo snímků. Tam nikdy z toho nic nebylo. Takže to musí být nějakým tím způsobem vykreslování, nebo tím, že je to nějaký pseudo 3D. Netuším, čím to je. A děje se to jenom u nějakých těch her, no. Ale jak říkám, aspoň je dobrý vědět, že to jde překonat. Aspoň u mě teda. Ale něco mě žere. Mě nic nežere? Tak do mě něco střílelo, aha. Protože já jsem se posunul na té mapě, že mě něco posunulo. Tak. A tady to jsem viděl, že je žlutý, to asi někdy sjede. Tak když na to koukám, tak je to žlutý, to znamená, že je to nějaká aktivní zóna. No, já mám červený a žlutý klíč. Tady byl jenom bonus. Tamhle vpravo jsou dveře. Ty asi nebudou červený. Ale jinak, ale docela se ten postup zabrzdil, no. Předtím jsem šel z levelu do levelu a teďka už to není úplně. To je modrý, no, tam nemůžu. Já potřebuji sebrat ten klíč, který je tam v té kyselině. Tam se musím někudy dostat. Abych se tam podíval, kde to vlastně je, tak já musím jít sem. Tak já to budu hrát takhle, tady. Počkat, kam jsem to vlez. Jo, to je zase nějaká taková ta chodba, ze který vylezou vždycky ty nepřátelé. To budu hrát takhle, jako mi blbě nebude. Jak to, že jsem to prolez? Ono to bylo dole. Tam něco bylo. Jak to, že to bylo dole? Počkat. Tady se. Protože tady, když přejdu přes tuhletu žlutou čáru, tak se to odevře určitě. No jo. A tam už jsem byl, ne? To už jsem zapínal. Se odevřely ty dveře tamhle naproti, nebo... Já jsem to vyp. Já to nechci vypínat. Ne, tím se jenom to zapnu, že se z toho dostanu dolů, jasně. To je jenom kvůli tomu, abych mohl skočit tady za ten... Za tohle... Já tam možná musím, já tam jdu. Tak. Hele. No, to je sice nějaký secret. Něco jsem tady zase zap. Ale já bych spíš potřeboval... To bylo všechno asi. Ale tam byl nepřítel. Supercharge. 200 životnosti.
To bylo zajímavý. Já jsem byl, ale asi tam musím být znova. Tamhle to není ono, ne? Takový ten ostrůvek, nebo to je ono. Ale to vypadá, že by to mohlo být ono. A tam jdu. Takhle zpátky. Sem. Jo, to bude ono. Tak, teď už mám ten modrej. Takže... Co to? Kde? Kdo? Co je? A někdo řval? Haló, já jsem tady. Pojďte mě sežrat. Se tady postříleli skoro všichni sami. Tak. Kamže jsem tu šel? Tam. Jasný. Šišmarja zase. Že předpokládám, že už je to tady vymlácený. Od někud museli vylíst. A tam... by něco mělo být. Oni se tady prostě zjevili někde od někud. My jsou vždycky zavřený v nějakém výklenku, který se otevře, když projdu kolem. Co tohle je? To je nějaká chodba. Oh, to je určitě tajná chodba. Já jsem venku. Supercharge, 200% životnosti. Ještě motorovka by tady venku mohla být. Takovýho místa nic mi sem nedá, jo. Nepřátelé. Udělám z bezpečí. No, ale tyhle ty střílecí... moc bezpečný nejsem před nima teda. Zelená hlava je mrtvá a tenhle ten taky. Tamhle vidím exit, ne? To vypadá jako exit, tamhle to. No. Tak jsem je tady pokuchal. No, teďka musím... ale ještě někdo otravuje. Tak. No, ale tady... musím ještě domů se dostat. No, mělo to trošku jinou texturu. A podle mapy bych se tam dostal, když tak. No, takže... dojdu konečně tam, kam jsem chtěl. Už tam skoro jsem. To je ono. Sakra, já jsem chtěl vyzkoušet rakety. Tady zase tma. 14 jich mám, stejně to vyzkouším. Moc toho vidět nebylo, ale chcíplo to. Jasně, nějaká růžová tma tohleto. Nejde odevřít. Seberu lepku. Sakra. Jsou mrtvoly. Něco jsem zap. Tamhle to by mohl být exit, to napravo. To vede tak jako do nikam. Ale tam jsem asi byl. Horší je, že já jsem něco zap a když teďka půjdu tudy, tak on na mě někdo vyskočí. Tady byla lepka. Chci. Tudy jdu.
A sem. Sem. Aha. Exit. Tady něco bylo. Lékárna, mám 182, takže smůla. A jsem tam. Tak kolik jsem našel secretů? Asi dva. Dva ze tří. A zabil jsem všechny. No jo, blbý je, že další level asi nedám. A já jsem chtěl vidět ještě nějaký příšeráky další, protože to jsme tam zatím viděli. Jo? Tam jsme viděli pifálka s pistolkou, brokovničáka a tohle ohniváka. A nic asi jinýho zatím. No. Možná už tady by byl nějaký další. To je ono. Oni si to odpráskli sami? Tady jsou blbí. A nebo to není ono? Nebo ještě tam bylo, myslím, něco se sudama, který tak jako postupně bouchali. Tohle vybouchlo najednou a krásně to vykvetlo teda. Bude tady ještě něco řvát. No, já nemám batoh, nemůžu sbírat další náboje. To je nějaká televize. Co to je? Computer Area Map. Jakože vidím celou mapu. Aha, no ale to není úplně nejlepší. Jo, ono je to takhle. A sakra, tak tady asi bude jiný nepřítel. To je nějaká speciální arena. Ale to je dobrý, tohle je dobře udělaný. Že ta mapa, já sice vidím celou, ale přesto tam vidím, kde jsem ještě nebyl. To je dobře udělaný, protože v nějakých hrách je to, že si můžu koupit celou mapu. Já ji pak celou vidím, ale nevím, kde jsem vlastně ještě nebyl. Takže pak sice jako je dobrý, že vidím celou mapu, ale může to být právě ještě na škodu. Tak to se začínám bát. Takže teď je to ještě dobrý, protože já mám zbraně a mám 182 životnosti, což normálně nenaberu. Takže když mě teďka zabijou, tak na tom budu hůř. Ne, oni mě tam určitě zamknou. Tam něco chodilo. Tam něco šlo. Vypadalo to jako prase. Když jsem vlezu, tak už neodlezu, že jo? Já to věděl. Ale normální prase je měkký. Ale ono lezlo tamhle. To mi chcete říct, že to celý oběhlo, jo? To asi ne. To by prase nedokázalo. No, tady je. Tady je moc zbraní. Tady bude boss. A teda nevím, jestli jsou tam nějaký bossové, nebo... Já vím, že to je nějaký ten pavouk, ale to jsem myslel, že je až závěrečný boss. Nebo že by tam mělo být nějaký jiný prostředí, to vlastně nevím. To už si nepamatuju. Takže jestli tohle ještě dokončím. No jo, to je jasný boss, když tady dávají takovýhle zbraně. Tak tam bude ještě nějaký další prostředí, určitě. Počkat, já si vemu tohle. Ale to si vemu, až když tam na mě někdo vybafne. Ne, on mě to vyveze nahoru přímo k ním. Tak to už si to můžu vzít. No, takový ty metači kyseliny tam byly. Nebo raket ještě. Jdu na to. Já, prase, ne, co mám v ruce něco, co... Ježiš, metači kyseliny. Nestojím v kyselině náhodou. Není to kyselina. Vypadá, že ne. Sakra, já vyslovím
jedno slovo, metač kyseliny a hned jsou tam. Je to možný? A nevím, jestli na tyhle teda má smysl pejtovat tady rotačák. Skoro bych řekl, že na prasata ne, ale na tyhle jo. Asi počkat. Asi vemu rakety, když už je mám. Ha, jeden chcípnul. Jo, mi to trefilo. Chcípnul i druhej. To nebylo úplně těžký. To je držka, taková vykvetlá. To bylo všechno. Čekal jsem nějakou větší hrůzu. Tady někoho kuchali. Supercharge. A to někam vede? Máme po stranách. Jo, tady. To bylo takhle odevřený vody jak živá. Asi nevím teda. Bych teda neřekl. Tam mám skáknout. Asi jo. Tamhle jsou sice dveře, ale tady jsou po stranách taky dveře. A sakra, to bude nějaký teleport. Co bude teda tady? Tady něco je. I nepřátelé. A tady? Taky teleport, sakra. A nevím, jestli do něj chci jít. Zkusím to. Kde jsem se to objevil? Tamhle je nějaká tajná chodba. Jsem se objevil na začátku skoro. A když už vidím tu tajnou chodbu, tak bych si ji mohl vyzvednout. To je tady nalevo. Je tady vidět i jiná textura. Tady jsou zarovnané textury. Ale na druhé straně jsou nakřivo. A to je tajná chodba. Něco jsem sebral. Mega armor. Aha. Jsem si měl vzít dřív. A předpokládám, že ten druhý teleport bude úplně to samý. Takže já se pustím rovnou sem dál. Ale je zbytečná zbraň. Musím mojí oblíbenou brokádu. Tady to udělá schody. Zase nějaký speciální teleport. Jenom jeden člověk a druhý tady byl mrtvý, jo? Cože? Nějaký divný. Nebo jsem ho sejmul? Sejmul jsem oba. Ale, asi exit. O, všechno 100%. Takže teď budu podle mě někde. A v normálním důmu byla přece tady taková mapa, kde se posouvalo po té mapě, když jsem to se dostal dál. Tady taky není, tak nějaký ošizený. No, vypadá to, že to je nějaká jiná grafika. I pozadí jiný, červená obloha. No, tak jsem se dostal někam dál. Tak pixely v dálce lehněte. Co je tohle? Ježiš, ono to opravdu funguje hned na začátku. A tak je tady dobrá věc. Já teda nevím, jestli to funguje vždycky, ale zdá se mi, že jo. Že když ten nepřítel na mě vystřelí, třeba ten brokovničák, tak on jako se osvětlí tím zábleskem a je vidět i na dálku, takže je poznat, kdo po mně vlastně střílí.
Aha, to mě zabíjí. To je nějaká nažhavená plocha. Tam byli pohromadě všichni. Tak jsem je tam naskládal na jednu hromadu, když jim to tak vyhovovalo. Kdybych mohl proběhnout. Vyjel tady čudík. Tak jsem ho zap. A to mi odevřelo cestu ke klíči. Tamhle je něco červeného nahoře. Jak vypadá mapa. Tak já vlezu do teleportu. Prasata. Radši zabiju, protože ono to náhodou sjede a pak mi tady všichni naskáčou do zad. Tak ještě jedno. No, ještě dvě. Sakra, takhle můžu se trefovat už. Zase plejtvat tady nábojem, tak... No tak už to už by stačilo. Předuhle. Já to věděl, že na mě pošloval, už by měl být načatý. Tak. Ještě ty. Nějaký čerstvý zrovna. Tak, já mám jenom červený klíč. To bych mohl jít sem. Tam je kyselina, tam se mi nechce. Ale tady se ještě něco dělo. Už to nejde odevřít. Sakra, tam to někam vedlo, ne? No, tak já si do té kyseliny budu muset. Tak, tady máme mapu. Mega armor. Ale já jsem tady nedostal žádný klíč, jenom mapu. Je sice hezký, ale... jsem měl klíč jenom k tomu, abych si nesebral další. No a teď co? Mě to tam zabije? No to je malý schůdek, ono se tam dá vylíst, tak je to dobrý. Takže tady něco je. Tam nemůžu. Ale jsou tady další věci, kam můžu. A to třeba, jo... No, tady jsem to promeškal, to nevím teda. Jo, ale jde to. Teleport. O, žrádlo. A další teleport. Jo, to jsem zase zpátky. No, tak to byl jenom takový secret bonus. A vrátím se tímhle teleportem. No, to jsem tady, můžu si tady dobrat ty náboje, co jsem předtím nepobral. No, ale co tady? Tady je celá oblast nějaká. To ale nejde odevřít. Kdybych šel zpátky, tam je něco úplně odděleného. Tam jsem přišel z teleportu. Nějaká teleportová mapa. Každopádně tady se moc jinám jít nedá. Tamhle do toho teleportu jsem šel, tam jsem to vyřešil. Zatím. Aha. A to je zapnutý z druhé strany. No takhle. No, takže jsem něco zapnul, to je sice hezký. Ale co? Uhá, kyselina! Máme sice veselé řvou. A to vypadá, že jsou to červené dveře nahoře.
Teďce je hezký, ale... se nedostanu. A to ani nevypadá jako červený dveře. To je nějaký, nevím, světlo divný. To je za zvuky. No, tady se akorát vrátím. Tady jsem to celý prošel. Tady se vrátím, tak se vrátím a uvidíme. Jsem tady. Že já bych mohl jít sem a tady do dalšího teleportu. Tudy jsem nešel. Modrý klíč? No, tak můžu jít zase zpátky, ale je tady teleport, takže doufám, že mě to neportne někam, kam nechci. Bohužel jo. Hele, novej nepřítel, lepka. Starý nepřítel tma. Ježišmarja. Další novej nepřítel. Tady asi umřu. Tady asi umřu. A nová zbraň. Všechno nový. Já nic nevidím. Už jsem mrtvej. Já nic nevidím, tam do mě něco hryzalo. Tam byli dva noví nepřátelé a nová zbraň a teďka mám fusátko. No to je blbý, no. Když člověk umře, tak hraje celý level znova. No, kdybych šel hned sem, tak je vidět, co sem dá jít hned. Tak bych to měl úplně, no v pohodě bych to neměl, abych možná zařval stejně, že jo. To teď tady pod mě s tímhle flusátkem to tady mám řešit, jo. Ale kde je ta tma, sakra? Teď žádná tma není? Je to, kde jsem to? Kde jsem to, co jsem to? Jau. Co to bylo? Něco mě tady hryzlo. Co mě hryzlo a nevím co. No každopádně. To jsem tam došel tím teleport, než to je blbost. Teďka to tam asi není, ta tma. No, uvidíme. Jako hodila by se mi brokovnice, jo. Tohle to má skoro slepý náboje. Ale. Brokovnice. A tady je ta školka. Tak. Vyřešeno. Tak. Čekat. Si musím dát zase chvíli pauzu. Takže se porozhlídnu po mapě. Tady to ale nebylo dlouhý. A teďko by mělo stačit udělat jenom to, co jsem dělal předtím. Ale nevím. Level 9, jo. Si nechci dávat pauzu, chci hrát dál. Všechno tady pozapínám. Červený klíč, ale musím si dát pauzu. Ještě aspoň tenhle level chci dotáhnout. A ještě ty aspoň skočím do teleportu.
Jo, to jsou tyhle ty zamčený prasata, tak si tady na ně můžu zatím v klidu, v poklidu takhle střílet, odprásknout je. Když nebudu hejbat obrazem, tak se vyléčím. Jako ve hře ne, ale v reálu. Ještě tam vypadá, že jsou dvě, ale určitě jsou tam aspoň tři. Čekat, abych se mohl napít možná, to by mohlo taky pomoct. I když tomu nevěřím teda. No tak vystrč tu ke lubnu, tak. Takže už tam žádný prase není. Když to teďka otevřu, tak mi žádný neskočí do zad. Skočí, ale to bylo nějaký odinut. Jo, tady byl jenom ten bonus, tak tam si skočit můžu, to si takhle vyžeru a zase se vrátím. Tak, prase mě tady uvítalo. Teďka. Ještě tyhle tady otravujou. Tak, řešeno jsem, už by mohl. Já si teda skočím si tam. Tam jsem dostal nějaký bonusy, ale úplně asi zbytečný. Takže nevím, jestli tam mám vůbec skákat, ale asi tam skočím teda. Jo, tady je ta mapa. Se hodí. Tak. Podíváme se na mapu. Tamhle z toho teleportu, tamhle napravo jsem vylez a je tam vzadu označený, jako že jsem to neviděl, protože jsem se neotočil a jenom jsem šel rovně pryč. Ale byl jsem tam, takže teďka můžu jít sem a tam bude se teleport a ten mě portne někam do těch neznámých, neobjevených lokací, do jedné z těch tří. Si předpokládám, že to tak bude. Jo, je tady teleport a portnul mě do jedné neznámé lokace. To je kde? To je tady. Vpravo bude něco. A, no je nepřítel. Vyteklo mu oko. Ale nemůžu. Musím si zapnout schody asi tady. No jo, mrtvola se ještě projela nahoru. Tamhle mi si jede další teleport. Dobrý, takže už nám tady zbývá jenom jedno a druhý. Já bych řekl, že tohle, teď mě to portne sem. To nevypadá moc bezpečně. A tady to bude exit. Sakra. Tak. Kde jsem? A tak to bude jinak. A co tady jako? Aha, je tady exit. Ale se mě to neportlo. Tady v prostředku teďka je nějaký teleport, kde jsem nebyl. A ten by mě portnul asi sem. Ježiš. Tak tohle nebylo dobrý uvítání. Kdybych měl jedna životnosti a on mě tady zabil u konce, tak to by mě úplně nepotěšilo teda. Secret nemůže být 100%, že jo, když jsem nešel do té poslední místnosti, jasný. A někdo tam na mě číhal. Jo takhle, já jsem se tam asi portnul předtím, já jsem tam šel asi jinudy. Jak tam byla ta tma a zabili mě. To bylo určitě ono. No, tak ještě, že jsem tam nešel. No tak se ještě podíváme, jak vypadá další level. Máme ale kód. Taky zajímavý.
Já bych to klidně hrál dál. Jenže bohužel. Takhle proběhnu. Abych viděl, kam mě to pustí. Schody? No, dobrý. Jdeme dál. Ještě mi to furt někam pouští. Exit, ale tam nemám schody k exitu. No. A na ty potřebu milion klíčů a dveří, abych někde zatáhl za páku a otevřeli se mi tady schody. No ale exit jsem našel rychle teda. Schody budou horší. Čekat. No tak to by bylo všechno. Mohl bych pokračovat, mám tady na záznamu zaznamenaný kód do tohohle levelu. Takže když tak, kdyby někdo ještě chtěl, abych pokračoval, tak zase jindy můžu. Jako hru na přání. Ale teda, dává mi to zabrat. Ale třeba se z toho zase vyléčím, když to budu častěji žrát, tak mi to přejde. No, už jsem myslel, že neuvidíme žádného jiného nepřítele než ty tři základní. Ale naštěstí jsem se dostal dál. A nakonec jsem kromě těch tří objevil ještě lebku, lítací jednu teda. Ta rychle zmizela, protože jsem ji sejmul hned. Ale to bylo tam, jak jsem umřel, myslím. Potom tu velkou kouli, kterou jsem teďka zabil taky jednu. Ta taková hodná. A metače kyseliny. Takže celkem 6 nepřátel. A potom si vzpomínám, že jsou tam ještě něco jako ten metač kyseliny, ale střílí to rakety. Ten je docela zlej teda. A potom je tam ještě ten mechanický pavouk. Takový ten mozek. A to jsou myslím nějaký dvě varianty. Já nevím, jestli to není náhodou ve dvojce v Dumovi. Že jeden ten pavouk je takový menší a druhý je takový obří. Oni vypadají oba takový jako normálně a když se jde k ním, tak je potom strašně obrovský ten druhý. Minimálně ten druhý. No ale jinak jako hra jako v pohodě. Jenom mi přijde teda, že je to takový nepropracovaná ta konverze z toho PCčka, protože tady spousta věcí chybí. Za prvý ta obtížnost mi přijde divná. Že je to... Já jsem si tam nechal tu, co tam byla teda. Ještě tam byla jedna těžší. Ale já jsem si nikdy nevybíral nějakou těžší obtížnost. Ale tak je možný, že jsem nikdy předtím nevěděl, že to, co si tam vybírám, je obtížnost a dal jsem si tam nějakou jinou. No ale stejně mi to přijde, že... A nebo se mi to jenom zdá, no. Že tam bylo víc těch nepřátel, když jsem to hrával normálně. Ale na čem já jsem to vlastně hrál? Na PCčku, že bych to hrál. To je nějaký nesmysl. Jsem měl nejdřív PlayStation, potom jsem měl teprve PCčko. A nebo že bych to hrál ještě na Amize. No, nevím, protože když... No tak já vlastně nevím, kde jsem to hrál. No. Ale je dobrý, že když se nastaví těžší obtížnost, takže je tam opravdu víc nepřátel. Ty obtížnosti, kde si nastavím nejtěžší a chci si to pořádně užít a ono ta hra vypadá úplně stejně, akorát mě všichni zabijou na jednu ránu, tak to je úplně o ničem. Ale tady, že tam chodí víc těch nepřátel, tak to je právě paráda, že tam můžu kosit hromady nepřátel. No ale tohle se dá teda naladit, jo, že si dám těžší a je tam víc těch nepřátel, takže v pohodě. No ale potom vůbec tam není ta mapa. Což je vlastně jeden obrázek, kde jsou různý lokace a tam se vždycky označí, jako že jsem to prošel a jsem někde jinde. No to není k ničemu vlastně, no, ale je to takový zpestření trošku. A nebo ten pěkný efekt na konci levelu, vždycky, když zatáhnu za tu páku, takže ten obraz jako tak jako steče dolů. Tak to je takový super efekt. A to tady taky není. Takže je to takový osekaný, mi přijde jenom. A konverze a co nemuseli, to tam nedali, no. Ale jinak podle mě grafiku to no nebude to mít stejnou. Jako stejnou grafiku, jo, ale rozlišení to má samozřejmě horší než na tom PCčku. Protože já si pamatuju, že když jsem to poprvé viděl na tom PCčku, tak to byla úplně dokonalá grafika. A tohle má samozřejmě, nevím teda, jaký to mělo rozlišení, ale určitě vyšší než tady to. Jo. Tohle bude nějaký, co to může být,
320 na 240. Asi. Nebo něco kolem toho, no. Tak to na tom písíčku bylo určitě rozhodně hezčí a plynulejší. No, ale kazí mi z toho hlavně ten zážitek toho, že se mi z toho dělá blbě, no. A teďka už zase se cítím skoro v pohodě. Ne úplně teda, ale je to hrozně nepříjemný pocit. No. Ale jak říkám, kdybych to hrál víckrát dokola, tak se z toho snad zase vyléčím. No. Když to šlo dřív, tak by to mohlo jít i teď. No ale jinak za mě parádní hra. No. Je dobrý, že jsou tam ty úkroky. To je prostě nutnost na ovladači a nebo ani i na klávesnici. Jsou prostě potřeba u těch 3D her dělat úkroky. Jakmile to tam není, tak to se nedá hrát, když nemůžete udělat úkrok. No. To třeba u těch starších retroher, který si pokoušeli na nějaký takovýhle 3D hry, anebo jakýkoliv jiný typy 3D her, a nejde tam udělat úkrok, no tak to je strašný. Protože ten nepřítel na vás jde samozřejmě takhle přímo a vy nemůžete uhnout, když po vás něco hodí nebo vystřelí. Ale když to nemá úkroky, tak musíte se otočit, jít dopředu, otočit a zase střílet na ně. No a takhle se to přece nedá hrát. Takže tady úplně parádně se dá uhejbat. Má to sice takový rozjíždění těch pohybů i dopředu, dozadu. Takže jako tam na tom jednom místě, jak mi to uklouzlo. Takže s tím potřeba počítat. Že i ty úkroky, díky tomu, jak se to pomalinku jako rozejde a zase pomalinku to zabrzdí, takže to takhle pomalu reaguje, takže když na mě něco letí, tak už musím jako dopředu trošku začít uhejbat, abych to stihnul. Protože než se to vlastně rozleze, tak to chvíli trvá. Ale není to nic zásadního, protože jako když s tím člověk počítá nebo chvíli to hraje, už si to vošahá, jak to funguje, tak je to pak úplně v pohodě. Takže za mě parádní hra. Je zajímavý teda, že to vlastně není plně 3D hra, ale poznat to takhle z tohohle pohledu nejde. Ale bylo to poznat třeba tam, jak jsem byl, já nevím, asi 4 metry nebo ještě vejš někde nad těma nepřátelema. A teď jsem tam chtěl skočit dolů a střílet do nich. No jenže přímo pode mnou někdo stál a na tu vejšku, kam v životě nemohl došáhnout, tak mě hryznul a zabil mě. Že? A já jsem chtěl ještě takhle jako skočit dolů a zasek jsem se o něj. Jo. On byl někde dole, já nahoře. A tady bylo prázdno a já přesto nahoře nemohl jít dál, protože on byl tady dole. No, že je to nějak tak jako udělaný, že to vlastně není 3D prostor. To tak na fejkovaný. Tak jsem se tam, jednak jsem se od něj zasek a jednak díky tomu on na mě jako došáh a trefil mě. No. Hryznul mě. No a to je limitace toho engineu. No, tehdejší technologie. Ale jinak super. No. A zajímavý na tom je, že ta hra nemá skákání. To si pamatuju, že jsem to hrál. Ale to musel být asi Doom 2, protože přesně si pamatuju ten level, kde jsem to byl. A asi to byla dvojka, no. Protože to asi bylo někde ze začátku. A tam jsem šel na nějaký takový větší prostranství venku. Trošku to bylo. A tam byla taková cesta, propast a pak takový okno ve zdi. A já jsem si říkal, že tam musím prostě nějak proskočit. Ale když v té hře se neskáče, jak to udělám? No. Tak jsem na to nemohl přijít. A pak jsem přišel na to, že se tam dá běhat. A tím, jak jsem se rozeběh, tak jsem tam vlastně jako doběh do té díry. No ale že je to udělaná hra s tím, že se tady neskáče. A přitom to vlastně nevadí, protože ty levely jsou na to udělané. I když někdy to vypadá divně, jako třeba tady, jak jsem doběh k tomu exitu, tak tam je takový prostě stupínek, jo, který by vylez každý. Ale já tam vylíst nemůžu a musím kvůli tomu vlastně prolíst celý ten level tak, jak chtěli ty vývojáři najít všechny klíče, všechno tam pozapínat, aby ten stupínek, aby tam vyjeli nějaký dva schůdky a já tam mohl teda projít konečně. Je to působí tak jako trošku divně, no, ale tak jako nějak extra to nevadí. No. Tak samozřejmě výborná hra. A ještě bych jednu věc k tomu chtěl říct, jak jsem říkal na začátku, že na, myslím, že Nintendo 64, mně to přijde nějaký divný. Nintendo 64, nebo na čem to ještě byl ten Doom? Na nějaký takovýhle divný konzoli. Myslím, že to bylo asi tohle, no.
ale furt se mi to nějak nezdá, ale asi jo. Tak tam je taky normálně takhle dům, ale ten má úplně jinou atmosféru, takovou děsivou. Tady je to takový sranda, že všechny postřílím, ale tam je to, i jiný levely jsou tam. A přitom je to normální dům. A je to úplně jako jiná atmosféra, úplně mnohem suprovější než tohle. Tak to doporučuju, kdyby někdo si to chtěl ještě vyzkoušet a objevit nějakého novýho důma. Nebo trošku jako jinýho. Když je to vlastně to samý, a je tam taková jiná hudba a všechno, že prostě to na mě zapůsobilo úplně jinak. No, takže příště zase nějaký jiný hry, kterou si možná třeba taky objednáte na přání. Se uvidíme.